Ahoj vážný, já jsem jako za 6 a již si budu zahrát tentokrát, já jsem že vážný. Ano vážný, to řídí etapou ve hře Luxo 2. Ano, přesně tak, já jsem že vážný, dobře, já jsem že vážný, výborně. Tak jo, vážný, tu to, ano, výborně, já jsem že vážný, dobře. Tak tady to vážný, já jsem že je, výborně, teďka první ujímavé, to řídí etapy, já jsem že vážný. No, tak jen do toho. Dobře, tady na svý kulici, já si vážím, hele, teďka tady se mi dá lépe stříhat, já si vážím, super. Ano, výborně vážím, tady další bude stříhat, já si vážím. Dobře vážím, výborně tak. Hele, teďka, teďka ta záchytná lišta, já si vážím. Dobře vážím, výborně, ano, super. Tak, tady já si chybám jenom kulici, já si vážím. No nějak mi to jde vážný začátku. No pomáze, to je jako super vážný. Výborně taky však, dobře. Ano, výborně, dobře, už je další. Další bude třeba dobře, já si vážný, tak o něho kouli na tři. Tak, vážný, ano, já si to výborně. Ano, dobře. Dobře, teďka bude lépe stříhat, já si že váží dobře. Ano, váží, hele, teď získal ty. Ano, ty jehlice, já si že váží mít. Dobře, ty tady dobře, já si že váží mít. Tak, no, tady dobře. Dobře, výborně, já si že váží mít. Tak, zpátečně, potřebuji. Ano, už jdu další kule stříhat, no to mi to teda ale jde vážný, fakt. Já to jako docela spěchám, tak jako mi to, tak jde jako pomáhat to, já jsem si vážný, jo, přesně tak, já jsem si vážný. Dobře, výborně, už je hotová, já jsem si vážný, dobře. No, výborně, taky, já jsem si vážný. To byla vlastně teprve první úlem, je teď etap, já si zvážu, dobře, jo, přes tak, já si zvážu. Tak jo, když si hned zahrou další úlem, je teď etap, je váží, já si zvážu, jo, přes tak, já si zvážu, dobře. Tak taky, ano, dobře, já si zvážu, výborně, pojďme na ní, já si zvážu, dobře. Jo, teď to bude tady to úlovej, přes tak váží, ano, já si zvážu, dobře. No. Tak jen do toho váží, dobře. Tady já slyším ty kuličky, já si vážím. Tak, hele, bez, super, já si vážím. Dobře, hele, kopion pomůže, já si vážím. Tak, jestli se pomohlo, já si vážím. Tak, tady dobře vážím, koně. Hele, získal si to, super, já si vážím. Tak, stopku, nepotřebuji vážný vůbec. Ano, tak vážně, já jsem to výborně. Ano, získal se panou kuličky, super, já jsem si vážný. A hodí se, však jsem, dobře. Teď si získal škopy, ano, opět dobře, já jsem si vážný. Tak. Jo, jasně. Chtěl dobře, tak jenom asi hluboce vydechl vážný, že se ještě nějaké skvěty chudění vážný. Dobře, vážím, výborně, tak, tady já si vážím. Toto tady. Tak, pomalím si to, tady na tu zelenou, ano, dobře, já si vážím. Jo, teďka tady já si vážím. Jo, zastavím si ty kuličky, já si vážím, dobře. Ano, dobře, teďka takhle to nastavím, já si vážím. Jo, teď se bude tak, ale teď stříhat, já si vážu dobře. Tam nás teď ohňou kuličku, já si vážu ohňou kuli, takhle já si vážu, jak to řekl. Dobře. Tady já si vážu vodou, tak tady tu kuličku, tak tady červenou. Získá se zpátečku. Ano, já si vážu dobře. Tak, ano, vážu. Ale on má mou, on mou si získal, dobrý, dobře, já si tu vážím. Ano, dobře, vážím,
jsem tak nastřílil, já jsem zdělal svý teďka tady. Ano. Získal jsem danou kouli, já jsem zdělal svý. A hotovo, ne, není že hotovo, není vážný. Ale bude už za chvíli, ano, přes tak, já jsem zdělal svý. Ano, výborně. Dobře, vážný. Ano, pak tady. Dobře. Hotovo, dobře, já jsem si vážný. No, tady úplně to vás tak dlouho váží. A to jsem se snažil, jak se jim nejchlej mohl. Ale dobře, úplně už hotová, já jsem si váží dobře. Tak teďka, samozřejmě další úplně ve třetí etapě, si dám. Já jsem si váží dobře. Ano, váží a teďka to bude třetí úlomit ve třetí etapě, já si zvážím. Tak pojďme na ní, váží, dobře, ano, já si zvážím. Tady je, dobře, já si zvážím, výborně. No, tak taky je do toho, já si zvážím, dobře. Tak, dobře, nikdo má to, já si zvážím, samozřejmě, ano, já si zvážím. Dobře, tak, tady, pátečka, já si zvážím. Ano. Super, já jsem si vážný. Tak, tady. Dobře, vážný, výborně, další pojetí hlasy je tu vážný, dobře. Hele, žlutá, hele, akorát, no, tak jsem si ho, já jsem si vážný. Ano. Dobře, výborně, já jsem si vážný. Tak, vás dobře, jo, teď se získá vlastně ohňovou kouli. Dobře, vás ví. Tak, ano, dobře, výborně, tady už je další kouli přihat, já jsem si vás ví. Tak, ej, no, teď jsem nastřížel v nespamu kuličku, vás ví. Dobře. Tak, tady. Dobře. Ano, barvnou kuličku se nízkal, jestli si váží, dobře. Tak, dobře váží, ano, si další kuličku hrát, jestli si váží, dobře. Tak, tady. Ano, výborně, jestli si váží. Ano, dobře váží, super. Tak, dobře, tady další dálkami nachytám, dobře, nachytal, tak je si váží. Tak, dobře, jej, no, no, dohá, je. No, to je sami teda další váží. Jo, teďka kdo bude vlastně, jak si vážný. Dobře, vážný, výborně, ano, super. Tady už objeme další kuličky, já si vážný. Ano, výborně, já si vážný, jo, přes drak, já si vážný. Ano, výborně. Teďka jde se nám vesku, já si vážný. Aha, jo, dobrý, ano, já si vážný. Dobře, vážný. Ano, baví oblak, ten to může, a jistě by taky pomohl, já si vážný. Já už to taky bude dobře, já si vážný. Tak, a je to vážný, dobře, super, já si vážný, výborně. Úroveň by byla taky tak hotová, ano, já si vážný. Dobře, výborně, ano, přizdák, já si vážný. Super, výborně, ano, přizdák, já si vážný. Tak další úroveň, teďka, já si vážný. Ano, teďka, čtvrtá úroveň ve třetí etapě, já si vážný, dobře. Tady je. No, tak se dáme do toho, já si vážný, dobře. Tak tady to je, já si vážný. Ano, výborně.
Tak, se nazvím tady, pak ajít to kuličku, potom tady, já si vážím. Tak, dobře, já si vážím. Ano, dobře, teďka tady, já si vážím. Ano, dobře. Ano, to je, teďka dají to kuličky, dobře. Tak, tady teďka pevnou, dobře. Jo, 10 mám lesku, tak si se jenom jeden, ale dobře, vážně, nevadí. Jo, on tak netefil si to, ale dobře. O, to je, jasný, že vážně, tak si to přihrát, jasný, vážně. Ano, dobře, tady jasný, že vážně. Ano, dobře, výkon, jak si vážní. Tak, tady vlastně tyto kuličky nás vyžíví, jak si vážní. Dobře, ano, výkon, jak si vážní. Teď bych se nás vyžíval tady, no, tak teď jsem to teda dál vážní. Ale dobře, jo, už se to vlastně nějak, ty vlastně napravil, ano, jak si vážní, dobře. Dobře, výborně, teďka takhle. A teďka, ano, dobře, vážně, teďka výborně. Teď to tady zastavím, já si vážný. Teďka bernou kouli, teďka bernou kouli, co si získal, já si vážný, dobře. Dobře, hele, bernou kouli, já si vážný. Ano, tepl jsem se, to je super, já si vážný. To je super, protože jsem se tepl, já si vážný. Tak mi to aspoň bude jít docela rychle. Dobře, teďka jde se nahoř vesku, já si tu vážím. Dobře, a je to, výborně, dobře, hotovo, já si tu vážím, super. No, tady umím byla poněkud rychle, já si tu vážím, no taky super, ano, já si tu vážím. Ano, tak dobře vážím. Víš, samozřejmě budu zrát další úroveň, ano, přes dálky, já si tu vážím. Jo, nějaká to ale dobře, jsem si vážný. Tak další úroveň, já jsem žádný teďka. Ano, teďka pátá úroveň ve třetí etapě, já jsem si vážný. Dobře vážný, tady je. Jo, a je to dvojdrahová úroveň, mimochodem, já jsem si vážný. Bude si trochu namáhejší, ale zvládneme to samozřejmě. Jo, přizdrak vážný, ano, já jsem to. Dobře, výborně vážný, ano, přizdrak, já jsem si vážný, dobře. Tak, takhle, já si vážný, dobře. Ano, výborně vážně, že to super. Dobře, vážně, výborně, tak, takhle, já si vážný. Dobře, vážně. Dobře, výborně, já si vážný, super. Ano. Tak, teďka tady vlastně já jsem si vážný. Ano, nějakých nových kuliček jsem se zbavil, já jsem si vážný. Dobře, tak, takhle jsme tam pozorili, že jsem tam bavil, dobře, já jsem si vážný. Dobře, teďka ohnívá koule, ano, ta se tak hodí, díky, já jsem si vážný. Taky, že hodila, dobře, ano, já jsem si vážný. Ano, výborně, já si vážím. Jo, teďka zpátečka, samozřejmě, já si vážím. Tak, teďka barevná koule, já si vážím. Tak, dobře, já si vážím. Ano, dobře, teďka tady, já si vážím. Ano, výborně, já si vážím, super. Ano, dobře, já si vážím. Ano, výborně, já si vážím. Super, já si vážím. Ano, dobře, výborně, já si vážím. Jo, přizdák, já si vážím. Ano, výborně, já si vážím. Dobře. Já bych teďka chtěl zelenou vážit. Jo, hele, získám, tak teď se jí nechci, že jsme slyšeli špatně. Tak dobře, já tam to slyším, ten blesk, ano, je to špatně, já jsem si vážný, dobře.
teď se zavím nějaký zelený, aspoň já si zvlášť. No někde přeci jenom nějaká zelená bude. Jo, tady je váž. Dokonce tu byl je. No ještě nějaká zelená tu je váž. Dobře, výkon, já si zvlášť super. Jo, váží, já už totiž natáčím půl hodiny, já si zvlášť. Jo, já to tentokrát vidím, jakože to mám vlastně, že to nemám plno, protože tak já vidím aspoň dobu, jak to, vidím to, jak toho natáčím. A už vidím, že natáčím více než půl hodiny, já si zvlášť, jo, pořád, já si zvlášť. Na kůvej už bude taky hotová, dobře, ještě tady vlastně, já si zvlášť, to ještě rozdílej. Teď si vždycky lepší střížilečku, vážný. Tak, vážný, ano, jistě, že to zvládnu, nebo uzadní a zvládl, dobře, ano. Jo, ještě tady vlastně střížilečku, dobře, výborně, já jsem střížilečku. To by každopádně byla pátá univerzitní etapa, já jsem střížilečku, dobře. No, bude ještě jedna úroveň, já jsem střížilečku. Jo, přes tak, ano, já jsem si váží, dobře. Ještě jedna úroveň, že jste vlastně ve třetí etapě, já jsem si váží. Jo, teďka tady za to, ano, přes tak, já jsem si váží, dobře. Tak jen pojď na to váží, já jsem si váží, jo, přes tak, já jsem si váží. Ještě tady k tomu jim zahru, já jsem si váží, jo, přes tak, já jsem si váží. Ano, výborně, já jsem si váží. Jo, hele, balím opak, super, já jsem si váží, a ano, pak se váží, hodil se perfektně dokonce, já jsem si váží. Teď jsem si to zastavil, já jsem si váží. Tak, super, dobře, já jsem si váží, tu další, kuleční hád, já jsem si váží. Ano, výborně, dobře, jsem na tu kuličku, pak jsem vlastně potom tady žlutou, ano. Dobře, já si žiláš. O, jejky, to fu, teď jsem špatná bába, ale nevadí. Hele, zelená, ta se hodí sem skvěle. O, taky, že se hodila sem, já si žiláš, dobře. Chytil jsem skopiona, ano, já si žiláš. Dobře, jsem červenou, já si žiláš. No už to jako by to začalo být, začínalo být docela namáhavé. A teď se mi taky nějak zdá, že se to je méně namáhavé, co? Váží. A to ještě když upozor, protože pak... Jo, teďka ještě stále hru, budeme teď teďka stále teď je etapa, etapa. Vlastně teďka stále hru, jsem vlastně ve teďí etapě, teďka ale teprve prosím, budeme teďí etapě, pak bude se vypouštila a pak bude čtvrtá etapa a pozor, ve čtvrté etapě už bude už užívat kuličky, já si váží. No a pak to teda přebude a bude to ještě namáhavější a namáhavější a namáhavější to bude ještě. Bude to čím tím víc namáhavější tady tato, že já si zvlášť. To se na to připravte. Připravte se, jak pak budu teprve bojovat, já si zvlášť. Se vším možným tady tato, že. A to pak zase bude teprve peklo, já si zvlášť, jo, přes tak, já si zvlášť. Teď to ještě jde a ještě pak je to taky zvolí. Ale pak to sebe bude něco opravdu namáhavého. Dobře, váží, výborně, další bude číhat je tady, dobře, já jsem si váží. Ano, dobře, já jsem si váží. Ano, super, já jsem si váží, výborně, ano, přesak, já jsem si váží. Hele, škopion, ten se však hodí, já jsem si váží. No, taky se hodí na škopion, já jsem si váží, dobře. No, ale teď si žijím tady samé jenom jedné kuličky, váží, vidí. Ačkoliv se to jenom zatím jenom čtyři bavě, tak už to tak cítí, že už to jako opravdu jako začíná být jako prostě namáhavé, no. Právě, že ano, já jsem si vážím, dobře. Jo, teď si to zpomalím, já jsem si vážím. Teďka pozastavím, dobře, ano, já jsem si vážím. Jejda! No, no docela jako víte, však spěchám, já jsem si vážím, docela. Dobře, výborně, ano, já jsem si váží. Ano, jejda.
Dobře. Výborně, teďka tady. Nízka se zpomalovat. Ano, dobře, tak jsem tu nás živím. Jsem nás živím žlutou. Ano, další tuto nízka, super, dobře, já si živá živý. Teď si to pozastavím, já si živá živý. Tak, tady, hele, ano, pak opak, super, tak se hodil, já si živá živý. Ano, ano, hele, už to bude. Ano, hotovo, já si živá živý, konečně, super, já si živá živý, výborně. Ano, dobře, vážný, úroveň hotová, dobře. Tak, vážný. A teď bude polsová úroveň ještě, ano, že se tak, jestli si vážný. Tak, tady je. Dobře. Dáme se do toho, jestli si vážný, výborně. Tak, se půjdu, že snad ještě nejdřeji to bude, jestli si vážný. Ale jinak zase tak to bude, vážný, super. Teď to tady, vážný. Dobře. Ano, to je tam taky dobrý, já jsem si váží, jo, teďka vlastně tady, ano, dobře, já jsem si váží. Takže jsou kuličky, no, paní, vidíte, že jsou kuličky takové, jakoby skleněné, nebo, no, jakoby byly skleněné, no, kuhelné, nejsou skleněné, jakoby, že by byly ze skla, já jsem si váží ty kuličky. Dobře, váží, ano, přizak, já jsem si váží. Ano, výborně. Tady dobře, já jsem si váží. Ano, výborně, já jsem si váží, dobře, super, jo, teďka tady, já jsem si váží. Ano, výborně, já jsem si váží. Hotovo, dobře, já jsem si váží, milý. Ano, výborně, já jsem si váží. Hotovo, dobře, já jsem si váží, výborně a výborně. No, to by byla celá třetí etapa. A, no, výborně. A taky z toho doby, aby to bylo všechno výbor, já si vyváží, jo, přesně tak, já si vyváží. Takže váží, já už se s vámi rozloučím. I z toho doby, aby to bylo, já si vyváží všechno. A příští budu již zase, jsem někdy, již zase někdy se mnou. Ahoj.